Takže čaute lidi, vítám vás na našem spáleném kanále, tohle je Venca. Tohle je Martin. A toto měl být původně skořicový challenge, ale bude to paprikový. A dáme takhle lžíci a zapijeme to vodou. Ani se nesneptejte, co v tom máme. Ještě bublinky, takže... A jdeme na to. Zdechnu. No tak. Takhle bude stačit. No, to jsem to viděl, já mám ještě víc než ty. Je jedno. Jakože takhle. Ono to vypadá, že je tam toho míň, ale je tam toho víc. A za každých, jakoby, máme na to půl minuty, tamhle vidím, jak je rozpočet, takže začneme ve 20 a máme na to půl minuty a aby jsme neměli v puse ani trochu skořice z papriky. A za každý 10 sekund navíc asi 5 nebo 6 kliků, takže to pak natočíme jakoby dodatek k tomu. Takže 3, 2, 1... Teď. Do pěkně hnusný. To pálí a pak to chutná jak mouka. Prvních 5 kliků pro každýho. Dalších 5. Dalších 5, takže už jich je 15. Už mám. Oba to máme, takže 15 kliků, takže jdem na to. Takže tady je první Venca. Udělat těch 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Takže jo, takže Venca to dál, jak se cítíš? No, dobrý. V pohodě, tak teď jdu já. Takže teď jdu já, 15 kliků, takže jdu. Tak. 15 kliků hotovo, takže my se s vámi loučíme a Takže čus. čus. A ještě na našem kanále budou challenge a Nějaký skákání. nějaký věci. Takže čus. Čus.